Dneska dáváme jenom české mapy, které jsme našli na Social Clubu. A jsem tady opět s Tomášem. Ahoj Tomáši. Ahoj Honzo. Vítej na kanálu, jdeme pít. Je to tak? Kámo, já si založím novou konkurenci, jdeme žrát a budu se jmenovat jdeme pít. Hele, a nechceš prostě s Grigorem jako natočit GTAčko? Jakože jsme spolu natočili skill test. No ne, že víš co, prostě dali jste spolu jakoby speedrun nuget, tak jestli prostě by tě porazil ve skill testu, kámo, v GTAčku, co myslíš? To je dobrý nápad celkem, možná bychom měli, dejte like na tohle video a my můžeme natočit potom video, učíme demežráta skill testy. Však a bude to učit Tomáš, který prostě jako je bůh v přehozech a skill testech všeho. No tak jako takhle, jestli Grigory prostě jako nehraje GTAčko, tak to bych ho to mohl reálně učit i já samozřejmě, že jo, to je prostě... Kámo, co když zjistí, že prostě hraje extrémně a tak jsem se neudržel. Taky si přepadl. Já. No, jako držel jsem se do poslední chvíle, ale už jsem se neudržel. Ty kryp... Kámo, já tě rozsekám. Já jsem říkal, nebrzdíme. Nedělej věci. Tady se normálně jede prostě, Tomáš, tady se nebrzdí. Protože don't stop me now. Hrozně mě svědí nos, venku lítá spoustu pilu a já teď potřebuji hrozně kejchnout, ale zároveň prostě se mi nechce kejchnout. Ale už to je takový to, jak ti to svědí tak moc, že tě z toho začíná i svědit oči vevnitř, ale nemůžu kejchnout. Je to nepříjemná situace, každopádně. Tohle by měla být poměrně jednoduchá mapa, ok? Kámo, já se nemůžu dostat přes tu šipku, co mi je. Jmenuje se Medium Skill Test, Tomáši, takže... Dobrý. Nemáš jakoby... Neměl by se spod stresovat. By the way, pokud třeba byste nám chtěl vytvořit taky mapu, mal za tady ten bait, by the way, pokud byste nám taky chtěl vytvořit mapu, stačí, když dáte do hashtagu ment a já ji pak rád vyzkouším. Jenom mi závidíš, kámo, že jsem udělal geogesser mapu a ty ne. Tak pojď. Tady na mě jako, jo, super. Říkáš, tady jako na mě čekáš z nějakýho důvodu. Ne, já jsem to trochu vyslal. Kámo, tak teď jsou legitimní naprosto mapy. Jediný co, tak prostě nebyl čas těch jakoby lokací udělat víc, že jo, prostě to bylo na video, tak jsem udělal v každý jakoby... Jo, jasně, samozřejmě. Jenom pět lokací. To jsou normální výmluvy. Můžeš se ptat, proč skáčeš dolů? Protože jsem se potřeboval vyrovnat v té zatáčce a samozřejmě to nabralo ten No to nesmíš, jo, musíš jenom přes Včko a Sko. Já? Dobrý, je to na kola. Jsme v cajku. Ježišmarja! Ale jsem ta Pepa jednička. Ježišmarja! Jo, je to přesně tak. Kámo, já jdu prodávat opičky na gumě, fakt, nějaké PR, co se prostě šikne. Kámo, měl bys se rád proti domež rád tvoje AZ quiz. Já prostě jako... na týmy, kámo, on a Katka a my dva. Mě nejvíc mrzí, že prostě jakoby jsme si nenakoupili encyklopedie psů a všem našim hostům tady nedáváme encyklopedie psů, když zrovna vyhrajou. To je prostě za mě jako největší prostě L. Jak to, že si nevíš rady, když jsi rady? Kámo, já vyloženě nejsem rady, what the fuck? Kámo, jsi rady. Kdyby si rady nevěděla rady, tak je to v pohodě. Podívej se, jak se jmenuje tvůj účet. Ment? Ne? Ano, přepiš to, dělej. Ne. Kámo, jestli jsi to nepřepsal, tak normálně nechoď do práce zítra. Super. To je super, den volna. Den volna, kámo. Jo, jasně. No to musíš jumpnout a musíš se bumpnout o tu střížku. No, teď jo, svarta, vole, dobrý. No ale ne, ty se fakt musíš bumpnout o tu střížku. No já vím, ale já jsem dvakrát jsem do ní narazil a nepřeskočil jsem to, teď jsem zase můžu trafit. No tak to nesmíš právě, musíš se more bumpnout. Ty do ní musíš narazit, ale já tak, vím. Aby ti to bumplo. Já si musím rozebít. A bude tady přehoz, Tomáši. Jaj more, proč jsou v sobě ty trubky? Kamu, je to jednoduchý. Čeká to jednoduchý to je, ale já jsem zvyklý jezdit jakoby po kraji té trubky. A také do toho vždycky narazím. Vítej, Tomáši. Tady to je na tady si nevíš rady, jo? Nebo... No jasně, tak pojď první. Prosím. Okay. No tady je přehoz, no. No jasně, tak pojď. Pojď, synchronizovaný přehoz, oba dva ho tam lupneme, jo? Jo, to bylo možná brzo trochu. Jo, jednoduchý, ne? No já to vidím... tam je ta stopka. OK, easy. Dobrý, tam dal je ta stopka, to. A kam pak? Rovně. Jak jako rovně? Tady jako musíš dopadnout. Letíš? No jasně, prostě... cca z prostředka, trochu nahoru a bouchneš se o tady ten mrakodrap. A? Co mi to nepřetáčí, ne. To auto, more! No protože ty ho nepřetáčíš, to auto se ti nepřetočí samo. Ale teď mačkám no, do bez práce nejsou koláče, kolikrát to mám říkat. Mačkám. No nic, já nebudu čekat, já jdu dál. Ale jako, dal si prostě
dal si prostě skill test jednou, musíš ho zvládnout znovu a není proto žádná výmluva, jako. Jako nezajímá mě, jestli je dneska ascendent Venuše, jako... Ale on je ascendent Venuše! Dobrý, vole, no, tak... No to jo, ale v čem je ten ascendent? Já bych se vykašlal na astrologii. Na to, že jsi archanděl Uriel, tak nevím, co ti prostě je. Hele, já bych prostě přestal řešit astrologii, protože to už dneska není in. Dneska dobře. Prostě astroholky řeší jakoby osobnostní typy, takže jestli nejseš INT, já, ne, nebo... Já jsem NT, jo. NT, jo, tak... Kam mám jet? Ha? Normálně, doskoč. Prosím. Normálně, doskoč. Ne, on se překoulil, ne, viděl jsi to? Jo, já jsem to viděl. Ale jinak jsi to dal jako hezký. Kámo, já jsem dal ten přehoz, ne, říkám si už pohodička, teď už to musím dát. Ale to se řeší na Tinderu, tady ty osobnostní typy. Já nevím, já Tinder nemám, ale vím, že to mají holky i třeba vole v bio na Instagramu, víš co, to je takový jako, že dřív jsi dal ten emotikon toho zodiac signu a teď prostě už máš jiné to jo, jako, nebo něco. Ne, to je pravda, to je jako... Pak jsou lidi, kteří tam mají PSG, ale to jsem zjistil, že teda není osobnostní vzorec, že to je škola v Hradci, ale jakoby... občas to máte, víš co? Ne, to dokáže jako zmást samozřejmě. Kámo, prostě dáš si doby a PSG a... No, je zajímavý, to je neznám, to je nějaký nový vzorec. Ne, tam chodím na školu, ty krávo. Jo, protože jsem neslyšel takový osobnostní typ, já jsem z Hradce. Aha, tak to je v pořádku, omlouvám se. Aha, jo, jo. Omlouvám se za nedorozumění, to máš tým McDonald's, ty vole. Spletl jsem si profil. No, jako jednoduchá mapa zatím celkem. Ty jo, já teď zase nemůžu dát ten přehoz. Ale proč ho nemůžeš dát? Zeptej se na jednoduchou otázku, proč ho nemůžeš dát? Protože jsem špatný osobnostní typ, kámo. A nemám předpoklady k tomu dělat přehozy. Teď se stačí rozjet po tom červeném skokánku a mířit mírně doprava, aby si doskočil na tu druhou červenou platformu. Jako musím říct, že to je celkem dobrá česká mapa, tam prostě jenom rovně skočíš. Je to zábavný. Ne, je to hezká mapa, jako příjemná. Mě baví, překlapuje... Tomášovi trubky nebyly tak složitý, jako byl takový příjemný. No jako sorry, Tomášovi ale Tomášovi trubky ti nešly před dvěma lety, jako. Teď už dáváš prostě i... Jako I ten přehoz byl příjemný. Ten přehoz byl relativně dlouhý, ale nebyl zase tak krátký. Ale to už si to netrvá tak dlouho, jakože dřív se nebyl schopný vůbec dát přehoz. No jasně, tak pak už jsem pochopil ten princip, jenom jako já to prostě pořád neodhadnu, že to nemám jako v ruce. Ale ten princip chápu, dřív jsem prostě nevěděl, jak to mám udělat. Ale ne, to je hnusná zatáčka, hnusácká. Zloděj zlodějská, vole. Zloděj zlodějský, nebudeš mě urážet. Já ten nejsem schopný dát jeden skok prostě a úplně mě to vytáčí. Dokonce mě to ne frustruje, ale flustruje. Kámo, flustrace. Kámo, já z toho nejsem frustrovaný, já jsem z toho flustrovaný. Jsem z toho skolo, úplně vyflustrovaný. Skoro lustrovaný. Teď mám mířit trošku doleva, asi co? Jak tady to mám udělat? Kde seš, Tomáši? Chci ti ukázat moje utrpení. No, chci, já jsem se mnou sdílel. Já jsem v podstatě za tebou, akorát jsem netrefil tu platformu a teď, kámo, bych tam rád dojel už někdy. Místo toho, aby si kouřil vape a snackoval hostie, tak začni pořádně hrát. Já jsem to nepřevzal, bohužel to zůstalo na zásluku mě. Říkal jsi to vůbec v nějakém videu? Neříkali jsme, no, Honza byl trošku opilej jednou a dělali jsme si srandu, jakoby... Já bych to neříkal, to prostě nemusíme říkat všechny prostě jako věci. Tak nic se nestalo, zapomeňte na to. To je, já rozhodně nedělám žádný věci, když jsem opilej. A nemám žádný hloupý nápad. Ty nejseš opilej nikdy hlavně především. Jo, to je pravda, to je pravda. Na alkohol říkáš ne? Radšej knihu. Já raději knihu, přesně. Viděl jsem kámo nedávno, mega hustý case. Vypadalo to jako kniha, ale uvnitř byla placatka prostě. Radši knihu, kámo. Prostě. No jasně. A co si myslíš, že jako ten člověk z toho ne radši knihu, že jako chtěl vážně radši knihu, ne, tam měl schovanou placatku. Jsi blázen? Aha. Chceš mi říct, že slova nejsou jako kapky deště? Co ti myslíš, že slova nejsou kapky deště? Kámo, po sekaný v koblize je, co tím chceš říct, že slova nejsou kapky deště, moje nejúspěšnější storičko nový. Kámo, zmatený pan Krištof je můj oblíbený pan Krištof. Ne! Stalo Tomáši. Kámo, mě zbývaly třeba poslední dva ty přeskoky. Jo, že jsi spadnul na tý 90 stupňů doleva. Jo! Jo, tam jsem byl celou dobu zaseklej. Ne, jo, kámo. To je těžký. To musíš dát jako hodně s předstihem, jako hodně s předstihem. A pak tady taková jako další hnusota poměrně. Ježíš more, tak ale nerozjíždej se tolik! Okej. Jaj. Proč jsou pneumatiky prostě, proč bys tam dal pneumatiky, týpku?
Kámo, máš dobrý otázky, ale já prostě nemám odpověď. Nejsem autor týhle mapy. Oh, nice! Kámo, tak jestli tady to, tohle s to potěšením budu teď muset udělat ještě třeba 6krát, tak nenávidím autora týhle. Jo, dobrý. Aha, ono se trčí rozjet. Pojď, autore, seš chábrt. No, nemám rád autora, seš chábrt. Do prčic, jak moc mám být rozjetý, já... Jako kamo, kapky deště. Kámo, vždycky tam spadnu, jsem zaseklý přesně na tom místě, kámo. Radši bych se plavil přes volný Rubikonu k tobě blíž. Co je Rubikon? Jem řekl Jeep. Rubikon je řeka, vole. A Jeep taky. Jeep je řeka? Kámo, ne, Jeep je Rubikon. Vyloženě se to jmenuje Jeep Rubikon. Aha. No, Rubikon překročil Cezar a řekl kosky jsou vrženy, ne? No tak! Ne! Nebo to nebyl Cezar, já nevím. Ne! Hele, dávám to jak svině teď, kámo. Do prčicu, šale, more! Tomáši, kámo, nevymlouvej se. Nevymlouvej se. Padám prostě na tý samý, na tom samém. Já to prostě nejsem schopný odhadnout. Kolikrát tam budu... Víš co, kdyby byl třeba předtím checkpoint, tam mohl jsem si to zkoušet dokola, ale když po každý musím vyjet tady to, no, to je to fakt deptá. To je dobrá mapa. Musím říct, že jako se mi mapa je super. Mapa, jako. Mapa je super. Deptá mě, ale je super. Ale vědí lidi, že hraješ ve filmu? Říkal jsi to někde, nebo ne? Ne, neříkal. A budeš to říkat teď, nebo co ještě nesmí říkat, že hraješ ve filmu? To já nevím vůbec. Aha, tak nic jste neslyšeli po druhý dneska už. Jo, nehraju v žádném filmu. Fakt. Nebo už jsem párkrát hrál, ale vždycky jsem se nechal radši vystřídat. Do prčic! No, jako jsou filmy, ze kterých chápu, že by ses možná nechal vystříhat. Je samozřejmě jedna věc, ze který vystřížený nebyl, a pak to někdo objevil. Já bych to nezmiňoval. Jako už jsme to jednou probírali. Já bych to nezřešil znovu. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří jako u toho nebyli, takže to nevědí, že jo? Si to pamatuje jenom veteráni. No tak jako. Tomáši, až dojedeš tady tu mapu, tak se o tom můžeme bavit samozřejmě. To je jako... Taková podmínka moje. Já tady... Proto Tomáši, když dostaneš DNF, tak to prostě nešmíš říct a teď... No to ano. Speedrun do cíle. Když dostaneš DNF Tomáši, tak to nespíš říct, prostě je mi to líto. Kostky jsou určeny. Vrženy, jo. Neurčeny, já jsem je teď určil. Určil jsem, jak budou fungovat dnešní kostky. Okej, okay, jedu tady wallridík, zatím to je jednoduchý. A máš klasický šestiboký kostky, nebo takový ty nadračí dopy, co mají? Ježišmarja, kámo, já se omlouvám. No. Kámo, ty jsi to dojel. Teď to nemůžeš říct, že jo. To kámo, já jsem se tam nedostal prostě. Stejně jsem se zase od toho odrazil, vole. Kámo, mě to je líto. Mě to je fakt líto. Jako, zase, co mě zastaví to říct, víš co, jakoby. Jde se na druhou mapu. Máme tady další českou mapu. Challenge je 15 minut, Tomáši. 15 Dobře. Minut. Dobře. Myslíš, že to zvládneš? No, jako asi nepojedu na challenge, asi pojedu na to, že budu rád, když se tam dostanu. A poctivý Tomášovi trubky hned. Tohle jsou hodně poctivý trubky, no. Ty kráso, jak jsou ještě nakloněný, kámo, no tak to bude bolest. Tak pojď. Hele, na první pokus, pojď Tomáši, já ti věřím. A jedna. Jej, kámo, o kousíček, kdyby se více rozjel. Hm? Tak a druhá, pojď. Čo chybalo? Milimetry, ale bolo jich vela, no. A nedal jsem to na první, škoda. No, tím jak je to nakloněný, tak když to dáš, jakoby si říkáš, tyjo, to je moc, to přeletím, tak ty vlastně jakoby narazíš do toho a dáš to. Jo. No, teď jsem to přeletěl. Teď jsi to přeletěl, jako, no, to bylo možná moc. Teoreticky už, ano, ale v praxi ne. Já myslím, že i v praxi, jsi to prostě jako dal moc. Jako je to... Ne, teď jsem málo rozjetej, ty kráso, kdybych dal jedno kolečko v tom, no, tak jsem to dal. Ale hele, tyhle jsou poctivý, tyhle jsou příjemný, ty mě baví, jakoby, že nejsou zadarmo. Jo, no tak, hele, jako, jestli tě baví, že nejsou zadarmo, tak je to v pohodě. No ne, tak nejsou jakoby nesmyslně těžký, jsou prostě takový, že jenom to musíš vychytat. A, zkusil jsem to dát jakoby na frajírka pospátku a to není dobrý nápad. Čum, teď tohle bych normálně vyletěl, ale jak je to prostě nakloněný, tak mě to nechá. Ha? A? Dobrý. Ty kráso, seš tam, nice. Tam easy, naprosto jednoduchý a primitivní. Challenge 15 minut, let's go. Chybí nám 6 checkpointů, je to dohromady na 8 checkpointů. Ježišmarja, já jsem se rozjel nějak hodně. Ty krása, já jsem doma skočil až na střechu, nahoru. Ok, teď, což znamená, že to bude jakoby rozdělený do 7 jakoby nějakých asi těžších pasáží, bych si tak tipnul. Tomášové trubky byl jako první, jako druhý tady máme nějaký wallride, který se nahoře teda extrémně zúžuje. Takže tam se musíš držet u vrchu. Ale je tam 90 stupňová zatáčka doprava. Jo, teď jsem to taky přeletěl poprvý. Ty kráso, no tak tenhle ten wallride, to si užiješ, Tomáš, to je velká šmakuláda.
Tady bych se dokonce nebál prostě jako říct šmakuláda. Já si užívám tady vůbec se svýma trubkama na začátku, jo, je to... Zatím jsem ještě neudělal. Já jsem zvědavý pak na šmakuládu. No, tak tohle je teda fantazie. Jak moc se rozjel? Tý prostřední. Ne, ne, ježišmarja, tohle se mi nestalo. No dobrý, protože já vždycky skočím jakoby moc doleva a netrefím tu trubku, tak já si teď říkám, jestli dělám něco špatně, nebo... Dobrý, jsem tu. No jako prostě tak, že jsem jel v té trubce, jakože... Po levý ruce jsem měl tu další. No jasně, no, to dělám no. Taky. No tak to je správně v tom případě, tak kde je problém? Tak protože jinak bys tam skákal pozadu, že jo? Oh, a jo, jsem tam! Nice, dobrý, uf. Dobrý, takže teď wallride. Jo, tady byl zrychlovák, ale já to možná s tím zrychlovákem. No ne, prostě jako, tam musíš zatočit doprava a... No a bouchnul se o ten vršek? Ne, nebouchnul právě, bez pohrání. Jo, dobrý, to jsem potřeba vidět. No jako, a pak tam je taková jakoby ta úzká část, rozšíří se to a pak musíš nahoru znovu do úzký části. Ale to hned uvidíš, ne, tak se ti podaří tahle věc. Kámo, já vždycky tam jedu pomalu, abych jako nevlítnul do té úzké části moc rychle a pak mi to sklouzne. Prdic. Musím vychytat. Jo, jasně, Tomáši, super. Zatáčej ty vole o 90 stupňů na wallrideu, to je totiž chytrý. Okej, okay, máme tady další wallridík. Let's go. A co to je ten vlak? Co to je ten vlak? On psal něco v popisku, že za ten vlak mě budete nenávidět. Chápu. Že pomalu začínám chápat. Je to rap hashtag 3 skill test by the way. Hráli jsme už dvojku předtím, kterou si teda nepamatuju, ale měl jsem tam u ní jakože jsme ji hráli, takže... Kámo, ten wallride není úplně jednoduchý, to. Jako je trošku challenging, bych to asi nazval. Yes! Dobrý, dali jsme to skrz vláček, zastavili jsme se. No jako, něco ti tady dneska ještě potrápí, Tomáš, nebudu lhát. Jsem na pátém checkpointu z 8, 5 minut, 58 vteřin. Zatím věřím těm 15 minutám, že bych to mohl dát. Máme tady trubku z vrtulí, useklou, to, co se už jednou dal, vlastně, nedávno. Ty kráso, já to nemůžu dát, ten wallride. Okej, okay, to nebylo těžký. Říkám, že tohle je za další checkpoint, jo, je to za další checkpoint. Tak já mám 6. checkpoint tím pádem. Hej. Dobrý. Ne! Tam je kámo. Nice. Tak to je fakt zlý. Jak je to zúžený a pak je tam jakoby fejkovej nájezd na další zúžení, ale je to nad tím. Jo. Kámo, tak to je zlý. No a ty musíš na to nad tím přesně. No, já už jsem se tam dostal, ne, a říkám si, jes, konečně, tyjo, jsem z toho nevypadl. Jako já bych řekl, že to je poměrně nepříjemné. Jo, stůj, jes, mám okay. To! Dobrý. Máš to? Nice, jes. Dobrá práce. Jo, zrychlovák, super. Ale neschodil mě. Dobrý. Kámo, dám to ještě. Počkej, ty jsi to dal i s tím zpomalovákem? Kámo, ono mě to zrychlilo, ale neschodilo mě to a já jsem se těsně před koncem jakoby zasekl do té prostřední díry, já jsem to málem dal. Počkej, jakože... Jo, že mě to... Jo, ono se to dá, kámo, udělat jo, i s tím zrychlovákem, že to nemusíš stovat. Já jsem to udělal s tím tam stačí jenom zpomalit. No. Jo, ty máš helikoptér. Helikoptér, já to mám hotový, by the way, tu mapu. Jaha. Takže jo, tak... 7 minut, já nevím, 35, nebo kolik jsem tam byl, že jsem to stihl asi... za poloviční čas. Já to asi vycouvu. Jako to je zbytečný, teď stačí brzdit jenom. No. A? Už bych to mohl... Kámo. Tak teď už se tam dotlačím, ale. Tak schválně. No já se snažím srovnat, Tomáš, ono to není tak jednoduchý. Jo, super, tak... Dobrý, jak se respavní asi. Jo, to super. Jo, A koukám, že už jsi to dal, Tomáši, skvělá práce. Jo, ten wallride vypadá parádně, už když k němu přijdem, jsem nadšenej. Jo, ten wallride je takový trošku, že dokáže potrápit. Jo, to mě trochu trápil tady. Tak jestli tebe trochu trápil, jako mě potrápí o malinko víc, ne samozřejmě o moc. Lehce mě i stresoval, já se musím opatrně přibližovat, abych náhodou nevěl do cíle. Yes. Dobrý. Děláš?
No skoro, on tam je cíl v tom místě. Jo, tam je na konci jenom ten vagon. Jo, tam je ten vagon. No počkej, ale tak to by reálně nebo. Já jsem čekal, co tam bude dál a já jsem hrozně pomalu, takže mi pak nevyšla rychlost. No to je všechno, tam je jenom ten vagon. Máš to? Jo. Nice. Jako dal to třeba 10 trájů, si myslím. Myslím si, že třeba na 10. pokus jsem to dal. Ty naši jdu do tý... Jo. Jak budeš v ružu, jak jsi v cajku, jest. Pak tam jsou... Zase dvě, mám pocit, vrtule. A na zelený už ta trubka jakoby zatáčí, takže jenom jedeš ven. První pokus. Nice, dobrá práce. Já jsem říkal, že se zaseknu na největší kravině a to, co je reálně jako těžší, tak to prostě budu mít štěstí a dám to, kámo. Tohle jsem dal fakt na poprvý. Tady jsou už jenom šipečky. Srovnat se a zbytečně nespeedovat. Čím dál dojedeš, když zatáčíš, tak že tím větší bude odchylka od toho středu. To já chápu, no. Mně připadá, že se ale rozjíždím na křivo. Rozjíždějí rovně. No já to nemůžu úplně srovnat, protože on je, když se takhle z téhle pozice začne rozjíždět, tak trošku zatočí, že jo? Ne. No. Aaaa. Já jsem to věděl, kámo. Kámo, Slay Queen prostě, pojď dávaj, jestli to pomůže, tak ano. Tam se právě dobře. Yes. Yes. A teď zbytečně nespíduj, tady jenom to musíš opatrně obět, protože ty textury jsou... A tady můžeš po vrchu, normálně, hop, yes. A z tohohle z toho na další a na další. Yes. Yes. Nice. Dobrý. Dobrý, ale já neumím s vrtulníkem, hlavně tam teď nevlítně, počkej. Kam zvolen jsem vše jednoduchý, tady stačí doletět jenom do cíle. Jo, dobrý. Musíš to mít jako challenge. Eskem. Jo. Hele, máš kámo, půl minuty. Kámo, ne, mně se stane to, co minule. Kámo, jak máš... se na mě čekali celou minutu. Kámo, vy jste na mě čekali celou mapu, já jsem to nakonec dal a pak jsem dostal DNF, protože jsem nebyl schopný doletět tím vrtulníkem tam. Kámo, ale jo, tam se už dáš. Věřím ti, Tomáši. Dobrý, já jsem se napozicoval už. Půl jestli minuty, teď nevypouknu, tak to dám. Dobrý. No. Kámo, musím to mít. Hele, jedno DNF, jedno si pásil. Tohle byly český mapy od českých tvůrců. Díky, že jste koukali, lajkujte, komentujte a vidíme se příště. Zatím, čus. Čau. Get dunk, baby. Do that funky, dunk it, dunk it, dunk.